Takže čau všichni, já počkám, až semka někdo přijde. Já jsem hrozně moc rád, že se s tebou tak strašně dobře spolupracovalo a přeju si, aby tenhle ten úspěch videoklipu byl hlavně dárkem tvým budoucím narozeninám, který budu za pár dní. To je hrozně hezký. Děkuju a já jsem ti taky určitě chtěla popřát. Já jsem ti taky poděkovat, protože mě se s tebou krásně spolupracovala. Byla jsem ráda, že jsem tady tu nabídku o tebe. To nezažil. Cítím ve vzduchu takovou příjemnou atmosféru. Za těch 5 minut třeba chtěla říct svým fanouškům, protože já vím, že teďko maturuješ, vím, že se budeš věnovat hudbě i do budoucna. Těším se na tvůj velký koncert, který se pravděpodobně stane asi ještě tenhle ten rok. Doufám v to, že si k tomu dokopneš a uděláš nějakou velkou akci. A chtěl bych tě tímhle tím trošku jako vybízet k tomu, aby ses tomu rozhodla věnovat naplno, protože si myslím, že skutečně tímhle tím klipem potvrdíš, že jsi konkurenceschopná pro zpěvačky v Česku a že tady vyrostla nová star.